Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tohle video bude pro někoho možná trošku banální, ale pořád se s tím jako setkávám, že jezdím přidělávat televize na zeď. Což mě teda přijde jako v celku zbytečný volat si někoho, protože pokud je člověk jenom trošku šikovnej, tak určitě zvládne vyvrtat pár děr do zdi a přidělat si tam televizi, kor v dnešní době, kdy se ty baráky dělají většinou buď to z Porotermu, nebo třeba z Itongu, kde je to úplně jako vydloubete lžičkou do toho tu díru. Takže si to pojďme ukázat. No, mně se dostala do ruky takováhle telka, je to Samsung, starší, asi 5 let, kámoš si koupil novou. Já jsem mu s něčím trošku pomáhal, tak říkal, že za ní nic nechce, tak jsem říkal, OK, tak já si hodím do kanclu. Takže díky, Ráďo. A ta televize má, dejme tomu, nějakých, tuším, 43 palců, že jsem naměřil. Takže v první řadě je třeba rozhodnout se, na jakou zeď to budeme dávat. Já bych si ji chtěl dát sem, vlastně takhle hnedka vedle pracovního stolu. Za prvý ji teda budu mít jako podkres při práci, i když budu dělat něco na počítači, a za druhý ji budu mít jako druhý monitor, že si tam můžu občas něco hodit. Ergonomicky to úplně není, ale jako nouzovka to určitě poslouží. Takže v první řadě je teda si třeba rozmyslet, na jakou zeď tu televizi budeme dávat. Takže já už vím, že ji chci dát sem. A je teda třeba, já to budu dělat všechno z ruky, takže to bude trošku krkolomnější. A je teda třeba si změřit tu televizi, jakou má zhruba šířku. Jo? Tady vidím, že má zhruba nějakých 97 centiáků, takže se musíme podívat, jestli nám tam těch 97 centiáků vyjde. Takže vezmu to takhle od té krabičky, podržím si metr a vidím, že tady mám nějakých zhruba 105 čísel. Takže vejít bych se sem měl. Tím pádem teda vím, že do toho prostoru se mi ta telka vejde a teď potřebuju nějaký držák. Jelikož třeba nevím, kolika palcovou televizi zrovna mám, tak si změřím uhlopříčku. Já jsem si změřil uhlopříčku, vychází mi to 109 cm. U těch držáků se to v drtivé většině případů udává v palcích. Pokud nevím, kolik je 109 cm na palce, napíšu si 109 cm na palce a vyleze mi, že je to zhruba 43 palců. OK, takže podle toho už vím, jaký můžu vybrat držák. Teď je třeba si teda rozmyslet, jestli ten držák chci jenom jako na zeď, nebo respektive jestli tu televizi budu mít jenom na zdi, nebo jestli si s ní chci natáčet, otáčet ji, přisouvat si ji blíž, sklápit ji. Ano, to si všechno musíme rozmyslet. Já už to mám rozmyšlený, mě ta televize stačí jenom prostě rovně. A všechny držáky, které nejdou natáčet, tak zhruba nějakých 10 až 15 stupňů jdou sklápět. Nahoru většinou míň, dolů většinou víc. Takže se jdeme podívat. Já, mě je úplně burk, kde si to koupíte. Já, jelikož mám tady za rohem Alzu, podívám se na Alzu. Takže držák na TV. Takže chci držák na zeď samozřejmě, chci fixní držák, jo, nebo můžete mít otočný, sklopný, a chci ten nejlevnější, dejme tomu. Tak, a teďka vidím, mám televizi 43 palců, mají tady 23 až 42. No, to úplně není vončo, ale vidím, že tady mají 32 až 55 palců, takže ten by pro tu moji televizi měl být úplně ideální. 190 korun, krásná práce. Pak ještě, co vím, tak mají v celku dobrý a levný držáky na televize v Tesku. Jezdím tam kupovat držáky na monitory, když dělám třeba kamerový systém a zrovna žádný držák nemám. Já jsem vzal teda držák trošičku jiný, myslím si, že konstrukčně bude hodně podobný, protože všechno je to na jedno brdo, jenom jiný výrobce, ale takovej, aby ho měli tady na pobočce, protože když to chci, tak to chci prostě hned. No. Takže ten držák vypadá následujícně. Tady máme dvě lyže, které se přidělají na televizi. Tady je
upínací materiál do zdi, který já teďka teda asi využiju, ale jinak používám klasicky svůj, ale v podstatě je to samý. Já to dávám vlastně na takovýhle hmožděnky. Tohle to jsou osmičky. Používám buď to desítky nebo dvanáctky v závislosti na tom, co je to za televizi a jak je těžká. Pak mám ještě speciální hmožděnky, ty jsou do itongu dobrý nebo do měkkých materiálů, když přiděláváte něco opravdu těžkýho. Jdu jednu najít, ukážu. No, tohle je teda hmožděnka, kterou používám do měkkých materiálů. Věšel jsem tady na ty hmožděnky na pětku itong kuchyňskou linku. Ta kuchyňská linka drží doteď. Pětka itong není teda úplně běžná, nebo aspoň v té době teda nebyla, ale nebo šestka, pětka nebo šestka. V každém případě i do takhle tenkýho materiálu jsem hodil tyhle z ty hmožděnky. Ta kuchyňská linka v tom drží doteď, jo, dávám je fakt do měkkýho materiálu. Necpal bych je nikam do panelu nebo takhle, protože ta hmožděnka se v tom panelu neroztáhne a ten šroub se v ní ukroutí, uděláte si zbytečně pakárnu, mám to bohužel vyzkoušený. Jo, jinak standardně to dávám na takovýhle hmožděnky, což jsou nějaký možná dvanáctky, 12x60. Nebo pak tady mám tohle, to jsou tuším desítky. Vy si možná řeknete, že je to trošičku jako přehnaně velký, ale já ty televize montuju i do dětských pokojíků a dám tam radši něco většího, než pak vysvětlovat mamince a tatínkovi, proč jejich dítě zabila televize. Pak do sádru kartonu se dají použít ještě takovýhle kotvy, která se vlastně vyvrtá, vloží se do toho sádro kartonu a tím, jak se tohle utahuje, ten šroub, tak on vlastně ten spodek přitáhne k té hlavičce a ta hmožděnka se za tím sádro kartonem takhle otevře. Drží to fakt dobře, nechci kecat, ale myslím si, že to udrží snad 20 kg, takže když tam dáte, já nevím, 4-6, tak to udrží. To je pohodově, pak jsou tady ještě takovýhle kotvy, ale to už jako nevím, to jako i mně přijde přehnaný, nicméně pokud máte nějakou fakt jako těžkou starou plazmu, dá se to přidělat i na kotvy. OK, to by bylo k tomu spojovacímu materiálu, já tady, protože tady je cihla, tak tam hodím vlastně ty, který nám k tomu dali, to znamená fišerky tady s nějakýma šroubkama, takže tohle jsou desítky hmožděnky, píšou tady pro šroub 6 až 8. Máme je tu. Dál v tom balení dostanete takovouhle sadu šroubů, podložek a takovéhle distančních sloupků. Vy to nepoužijete rozhodně všechno, ale vy si z toho musíte vybrat to, co je to pravý ořechový právě pro tu vaši televizi. To si pak ukážem. No a jako poslední k tomu dostanete vlastně takovejhle držák, za který potom přijdou následně takhle zaháknout ty držáčky na té televizi. Tady to pak přijde ještě zaaretovat takovýmhle šroubkem, aby nešla odtrhnout ta televize, což je vcelku důležitý, protože přijde malý děcko, který se vám bude snažit na ní šáhnout, strčí do ní ze spod a ta televize na ní vypadne, takže určitě nepodcenit. Dělají se i držáčky, ty už jsou teda dražší, ty tady mají šňůrky a jenom se zatáhne za šňůrku. Tady je vlastně zobáček, který si jede dolů, uvolní televizi a nebo ho tam jenom docvaknete a televize drží. Tak a tady ten díl přijde přišroubovat na zeď. Záleží to teda kus od kusu, nicméně tady vidíte, že není rozdíl mezi tím, co je hořejšek a co je spodek. Chce se to určitě podívat, jestli to tak je u každého. Tady je ještě vidět, že to má i výstupky proti tomu, aby nešla schodit ta televize do boku. Má je to všude, takže tady skutečně není rozdíl, jestli je nahoře nebo dole. Jo, a ta televize do toho pak vlastně přijde takhle svaknout i s těma ližinama. Ještě jenom takový malý doporučení, rozhodně bych se vyhnul natloukačkám a podobným šitkám.
Ty natloukačky neříkám, že jsou špatný, že je nepoužívám, ale ty natloukačky držejí jenom v betonu, nebo v panelu, nebo v něčem takhle jakože silným a vlastně spojitým, protože do natloukačky, když vlastně natlučete v uvozovkách ten šroub, tak ona se roztáhne. A ten materiál kolem té natloukačky jí nesmí ustoupit. Jo? Jako na základě toho tam ta natloukačka pak drží. Když natloukačku naboucháte do itongu, ten itong se vymačká a ta natloukačka se za chvíli začne hejbat. Takže pokud možno natloukačkám na jakýkoliv větší zatížení bych se úplně vyhnul. Dobrá, takže jdeme si namontovat samotný držák na tu televizi. Já si tady rovnou povolím ten šroubek, protože vím, že ho pak budu potřebovat a jdu si vyzkoušet. Já nechci, aby mi ten držák přečuhoval, pochopitelně, ale zároveň tady mám nějaký dírky, na které se musím dostat. Jo, takže když vám to ukážu takhle, tak mám dost silný podezření, že půjdu do téhle dírky a tahle se nechá nastavit. Takže to vezmu asi nějak takhle. Tak, teď abych vám to ukázal, si vás vezmu do ruky. A je vidět, že pokud já tu lištu chci dát do roviny, tak ona se mi takhle houpe pod té televizi. Takže ji určitě budu muset vypodložit. Na vypodložení tady máme takovýhle plastový sloupky. Takže já si otevřu ty. Okay. A rovnou si jeden vezmu. Podívám se, jestli mi to zapasuje dovnitř. No úplně ideálně dovnitř mi to nezapasuje. Je to tak jako na hraně mezi tím, co by mohlo a tím, co reálně bude. Tak já si ten šroubek vyšroubuju úplně, aby mi tady nepřekážel. A teoreticky bych se tam mohl vejít, já si to takhle odstřihnu. Teoreticky bych se tam mohl vejít ještě s jedním malým sloupkem. Jo, já to nemám vůbec připravený, takže to tady teďka vymýšlím s váma. Oni se ty sloupky možná maličko jako zatlačej dovnitř, ale žádná hrůza se nekoná. Super, takhle se mi to vcelku líbí, když vám to ukážu, tak jsme asi nějak takhle. Jo, samozřejmě nemůžu to udělat tak, jak jsem to udělal, nechci, aby mi ten držák vyčuhoval. Takže takhle bychom mohli být, držák mi přes televizi nepřečuhuje. Možná bych se mohl... Už bych se nemohl posunout, protože potom tady vidím, že ten šroubek nezašroubuju, takže se musím chytit vlastně na gírku tudle. A tady si to nechám nastavený. Dobrá, takže připravený to máme a doporučuji si to na jedné straně úplně zkompletovat, protože už se mi několikrát stalo, že jsem měl nějakou teorii a pak jsem zjistil, že to takhle prostě nejde. Takže si vezmeme šroubky, tady budou nějaký osmičky, což by měly být tuty. Já si vezmu větší šroubovák, ať mi to tam hezky zapasuje. Jdeme to vyzkoušet, ano. Takže tuty. A už teď vidím, že tenhle šroubek je sem krátký. Takže ho vyzkouším tady. Tady je to nejspíš v pořádku. No, vy se nemusíte bát to úplně utáhnout, protože v tom jsou kovový pouzdra. No, nemusíte mít strach, že když to utáhnete hodně, že vám ten šroub vyleze druhou stranou. No. Samozřejmě za to úplně neumím ručit. Nedal jsem tam podložky. Samozřejmě za to neumím úplně ručit, ale ještě se mi nestalo, že by tam jako nebylo kovový pouzdro a že by byla možnost jako prolíst skrz tu televizi ven. Tak jo, tady vidím, že mám dlouhý šroub, ale stejně ho jako neutáhnu víc, než jsem ho teďka utáhnu. Dobrá, takže tím pádem já zjišťuju,
že ten šroub, ten krátký je krátký, ale ten dlouhý je zase moc dlouhý. Takže se vůbec ničeho nebojím. Vezmu si jeden ten sloupek a napálím ho tam jako podložku. Dobře, takže tohle je zase pro změnu moc dlouhý. Proto je tady těch sloupků tolik, no. Teď by stačily 4, ale ono to dělá distanc i na tom, kde je to, kde jsou moc dlouhý nebo moc krátký šrouby, protože když přijedete někam namontovat televizi, já už teda sebou nějaký šrouby navíc mám, ale jako nemám jich 50 těch šroubů. Teď dám ještě podložku, abyste mě nepomluvili. Tak, teď víme teda, že teorie je nejspíš správná. Takhle by nám to mohlo držet. Takže jdeme přidělat rovnou i ten. Nebo já přidělám i ten druhý a pak si ukážeme další fázi a to je ten držák na zeď. Lyže máme namontovaný na té televizi obě dvě. Teď si jdeme vyzkoušet teda, že náš držák funguje, pasuje a nespůsobuje nám nic žádný problémy. V extrémním případě, kdybyste tyhle šrouby dali nějak extra dlouhý a oni vám vyčuhovali moc, může se stát, že tu televizi potom nenasadíte do toho držáku, protože vás na výšku zastaví ty šrouby. Ale takhle dlouhý šrouby k tomu snad ani nedávají. Ale hele, jako neříkám, že se to nemůže stát, nějaká jako teoretická možnost tam asi je. Takže já tu telku teďka přišroubuju tak, jak bude. A vidím, že televize drží. Tady můžete vidět, že i ty úplně nejlevnější držáky, tenhle ten stál asi 219 korun, se dají natáčet, jo. Vždycky to trošku jde nahoru a dolů. Tenhle ten, myslím, umí nahoru plus 5 a dolů 10 stupňů. Tak nějak plus minus autobus. Dobrá. Teďka, co je důležitý? Vy pokud tu televizi chcete dostat na nějakou vejšku, vy se nikdy nemůžete spolíhat, že ten držák bude uprostřed té televize, jo. To se mi snad v životě nestalo a sami vidíte, že ten držák uprostřed té televize není. Je to asi nejspíš možná udělaný i kvůli tomu, kdyby ten držák byl tady. Já teď nevím, jestli to vidíte. Když to hodně přeženu a ten držák byl až někde tady dole, tak vlastně to sklápění té televize jenom gravitací by ten držák páčilo dolů z té stěny. Takhle to drží na střih. Jo? V podstatě televize nemá žádnou páku, jak ten držák vytrhnout ze stěny, takže tam jenom visí a ten držák drží ty šrouby a jsou namáhaný jenom na střih. Kdyby ho dal dolů, tak ta televize vlastně bude ty šrouby namáhat i v tahu a bude se snažit jakoby vypadnout z té zdi. To je za mě konstrukčně špatně, ten držák by měl být vždycky prostě vejš nad půlkou a vždycky to tak zatím bylo. Že vy pokud tu televizi chcete dostat do nějaký vejšky a máte určenou spodní nebo horní hranu, to je úplně jedno, záleží na tom, od který to chcete měřit, vždycky je to stejný, tak je důležitý si změřit střed toho držáku, nebo klidně můžete spodek toho držáku ke spodní hraně televize. Vy to asi nevidíte, ale já to tady mám nějakých 30 centiáků. Takže vím, že když si to hledám na zeď, tak vlastně v prostředku toho požadovaného prostoru na vejšku budu mít ten držák a od něj 30 čísel dolů mi ještě bude zasahovat televize. Takže s touhle informací si to jdeme naměřit na zeď. Tady je to 29,5, budeme brát 30, ono těch 5 mm tam nehraje roli. Jo, a ještě jsem zapomněl doplnit, rozhodně vám nedoporučuji si tu televizi dávat takhle na nějaký tvrdý povrch. Jo. Vždycky nejlepší je dát si ji na koberec nebo aspoň prostě na kus nějaký látky. Ideální bývá hodit ji na postel do peřiny nebo položit ji na postel na peřinu, jo, nebo
na něco měkkého, kde víte, že ji nepoškrábete anebo ji nějakým jiným způsobem neublížíte. Tohle není úplně ideální. Tak dobrá, tak já vím, že když sedím, tak chci mít spodek té televize tady u té lajny. Takže si vezmu metr, hodím si tam nějakých 30 čísel a vidím, že mi to vychází nějak zhruba asi takhle. Nebudu si dělat pakárnu, vidím, že mi to vychází všude do těch dlaždiček, tak si prostě chytím nejbližší spáru. A vidím, že ten spodek budu mít teda tady. Dobrá, takže já si vezmu těch mých 30 čísel, naměřím si tady 30 čísel, chytím se do spáry, tu spáru si označím, ať vím, o jaký spáře se bavím. Tak a teď si musím dát pozor, abych tady nenarazil, takže tady mám nějakých 100, takže si vezmu 50 a udělám si tady lajnu na 50. Ale není to jaderná fyzika. Tou televizí se dá takhle vodorovně hejbat podstatně, podstatně hodně. Tak, vidím teda, že mi to tady sedí zrovna úplně na prd. Jak by to vypadalo tady? Rozhodně líp tedy než tady, kde jsem si to zrovna vybral. Takže já se zkusím šoupnout, to mi taky nepomůže. Tohle to mi taky nepomůže, takže já to ve finále budu muset stejně přidělat i tady, tady, dejme tomu tady a tady. Vy pokud tady nebudete mít takovýhle spáry, tak to pochopitelně budete muset měřit vodováhou. Na těch držákách tady uprostřed bývá vodováha, u těch levných a ani u těch dražších úplně nedoporučuju se na to spolíhat, protože ta vodováha bývá křivá jako blázen. Já už tady ty spáry mám několikrát měřený a vím, že jsem vždycky narazil na to, že to prostě je ve váze. Takže pokud se chytám do těch spár, tak já už to tady neměřím, jo. Vy to samozřejmě budete muset mít ve váze. Dávám aspoň 4 šrouby na držák. No, teďka samozřejmě záleží na tom, do čeho vrtáte. Pokud je to nějaký poroterm, tak bych byl trošku opatrnější, protože když do toho naperete nějakou těžkou pneumatiku, tak byste to mohli rozbít, takže tam opatrně, pokud je to itong, ten vydloubete lžičkou. Takže tam vám stačí klidně akučka bez příklepu, v podstatě na jakýkoliv rozumný průměr. Pokud je to cihla, nějaká tvrdší, tohle je stará budova, tak to vrtám pneumatikou, dá se to vyvrtat v podstatě akučkou. Jelikož bychom na to určitě narazili, tak pokud máte pneumatický příklep, většinou máte takovýhle SDS plus vrták s takovouhle SDS plus stopkou. Tu stopku je dobrý před každým vrtáním vyčistit, protože i když ji máte uskladněnou, ale jezdíte s tím, dejme tomu, po stavbách nebo občas něco vrtáte, tak se vám do toho stejně napráší. Vzít v podstatě stačí jakákoliv vazelína a vlastně do té stopky, do každé té drážky dá takhle trošku vazelíny. A pak až to nasadit vlastně do toho kladiva. Jde o to, že ten vlastně mechanismus se tam po každý promaže a ten mechanismus prostě musí klouzat. Jakmile to nebude klouzat, tak to dřív nebo později zadřete. No, můžeme jít vrtat to. Samozřejmě vrták volím vhodnej dle toho, co mám za hmožděnky. Tady vidím, že mi výrobce dal fišerky, desítky, takže beru desítku vrták. To si myslím, že je naprosto zřejmý.
No a máme vyvrtáno. Samozřejmě, jak jste viděli, ta vrtačka má v celku sílu, takže doporučuji vždycky vrtat obou stran, obou ručně. Jste mohli vidět, že jsem vlastně dával předloktí k té ručce, protože ono, byť to má teda nějaký moment, kdy to proklouzne, ale dokáže to docela nepěkně otočit s tím zápěstím, takže na to je třeba dávat bacha. Dobrá, můžeme si tam teda hodit možděnky. A já si musím dojít prokladívko. Kladívko je na světě. Tak, to by bylo tohle. Já to ještě jednou vysaju. A jdem se podívat, jak nám to pěkně vyšlo. Dobře nám to vyšlo, takže paráda. Takže beru šroubky, podložky. Hele, sorry, že nějaký věci nevidíte, ale já bych si tu ten telefon musel jedině vteřinovým lepidlem přilepit na čelo. A to by se mi to zase blbě ovládalo. Takže beru. Chytám na jeden. Tam na druhý, třetí, čtvrtý. Hele, dneska ty televize mají 0,0 prd kilo, takže ty čtyři šrouby jsou jako většinou i jako přes čáru, ale dávám je tam. Člověk pak má klidný svědomí. Tak super, já jsem dokonce našel i PH3 bit, takže můžeme jít na věc. Ten hřešek utáhnu, až budu mít utažený spodek, jo? Protože se mi to takhle klopí. Potom. Pink. Ještě si ten jeden povolím. Přeci jen se podíváme, jestli jsme ve váze jsme naprosto přesně, takže super. Takhle. Tady si stáhnu moment, aby mi to ten držák nezdeformovalo. Takhle. A zhruba nějak takhle. Ale na ten držák jako spíš ho zkroutím, jo, než abych ho vytrhl ze zdi, takže se skutečně nemusíte bát, že vám to tu 5-kilovou televizi neudrží. No, teď už čapneme jenom telpu a můžeme ji hodit na místo. Pokud si ji budete přidělávat doma, budete tam mít zhruba stejný přístup, jako ho máme a tady, takže se podívám za tu telku, opřená televize drží. Mám jí kousek nad tou spárou, kterou jsem si kreslil, že bych teda chtěl tu televizi mít, když se posadím. Mám jí přesně uprostřed nějakého pohledu. Televize drží. Co musím udělat je zaaretovat ní, abych tu televizi nemohl takhle zvednout. To udělám samozřejmě těma šroubkama. Tomu je ten přístup trošku horší, ale doporučuju to každopádně vždycky udělat, protože pak jedině se můžete být jistý, že vám ta televize nespadne někde do chřtánu. Jo, jenže já se obávám, že si tady asi hodím trošku jako pakárničku, protože já se tam skutečně jako dostat nemůžu. Takže já to budu muset nějakým způsobem vymyslet tak, abych se tam teda dostal. Jo, to je zase nevýhoda těch levnějších držáků, že se tam pak prostě musíte dostat. No. Kdybyste vzali nějaký dražší, uděláte jenom cvak a máte vystaráno. No, tak nakonec jste teda viděli, že jsem se tam dostal.
ale je to opravdu dlouhý nástavec, občas je tam prostě fakt jako špatný přístup, takže to chce mít dlouhatánský nástavec nebo ten lepší držák, který se jenom zacvakne. Tady se ještě můžete podívat, že ta televize skutečně jde naklápět. Řekl bych fakt jakože dvakrát tolik dolů, co jde naklápět nahoru. Já si nechám asi takhle rovně, protože když sedím, tak to mám v podstatě akorát. No a vlastně ta tuhost toho naklápění jde štelovat ještě tady takhle. Já vám to ukážu. Ta tuhost toho naklápění jde štelovat tady takhle vzadu vlastně těmahle s těma matičkama. Doporučuji to seštelovat dřív, než to pověsíte na zeď. No, takže k tomuhle z tomu videu je to všechno. Jestli jsem na něco zapomněl, určitě nějaká bezpečnost práce, když už takhle vrtáte do těch dlažíček, tak by to chtělo ochranný brejle, protože to z toho dokáže uletět docela malej ostrý střep, což je na prd mítové voku a v podstatě kdekoliv. Ale jinak si myslím, že jako návod by to mohlo být dostačující a když si zvládnete díky tomuhle z tomu návodu sami pověsit televizi, pošlete mi fotku na mail, že vám to pomohlo. Hele, mějte se hezky a zatím čau čau.